Ježiši, Ježiš, to je těžká věta. O falešných. Jihučech... To je trapný. To je úplně trapný. Čtyřák cup. Čtyřák? To je všechno, co jsem se naučila. To stačí. Stal asistentem trenéra u NHL. Hokej ne. Dál to neumím. Já zkusím vydržet. Čtyřák cup spojil fotbal a pomoc Bazalce. Jediný zápas, kde se nikdo nehádal kvůli offsideu, ale kdo dá víc na dobrou věc. Tak byli prostě lepší, Václave, no! Hovno! Václav Prospal se stal asistentem trenéra v NHL u St. Louis Blues. Budějický hokej opět dokázal, že z jihu Čech se dá dostat až do světa. Stačí umět bruslit a neutopit se v malši. Kde jsi byl, ty vole? Já se omlouvám, trenére, já jsem musel ještě zkontrolovat, jestli jsem vypnul spodák, ale vypnul jsem ho a jsem tady, jak je to dobrý! Divadlo Continuo proměnilo opuštěnou ubytovnu v divadelní prostor plný příběhu. Někdo vidí starou budovu, Continuo vidí divadelní scénu a my ostatní vidíme otázku, kolik bude stát vstup. To nebudete věřit, ale já jsem ten největší chudák v celém knížectví. Všichni mě šidí. V Háječku vzniklo nové dětské hřiště. Děti konečně dostali nové místo, kde si vybít energii a rodiče dostali luxusní příležitost sedět na lavičce a říkat ještě 5 minut a jdeme domů. Nikdy to není 5 minut. Jihočeskému kraji ubyli obyvatele. Více lidí zemřelo, než se jich narodilo. A stěhování ztrátu nezachránilo. Jihočechů ubylo, tak snad nám zůstanou aspoň ty nejlepší věci. Příroda, klid a fronty na zmrzlinu u vody. Hyňkův memoriál oslavil 70. ročník fotbalového turnaje. Některé kluby mají méně sezon než tenhle turnaj. Obyvatelé lokality U Špačků podepsali petici proti stavbě silnice. Silnice ano, ale ne za mým domem. Klasická česká rovnice. Co se vám nelíbí konkrétně? Já bych třeba čekala... Počkej. Já jsem to pořád ještě nepochopila, co je špatně. Jako... Korejci přijeli do Týna ukázat svou kulturu. Přijet z Koreje na jih Čech a pracovat? Respekt. Někteří místní to nezvládnou ani z gauče. Policie varovala před podvodnými SMS-kami o falešných pokutách za dopravní přestupky. Podvodníci inovují rychleji než některé rekonstrukce silnic.